Možná nevíš, že existuje jediný tvor, kterého se bojí i král oceánu. Velký bílý žralok. A není to člověk, i když svým způsobem je mu trošku příbuzný. Je to kosatka dravá, mořský savec a jeden z nejinteligentnějších apex predátorů oceánu. V Jižní Africe vědci pozorovali něco neuvěřitelného. Dvojice kosatek, Port a Starboard, začali lovit bílé žraloky. Usmrtí je během pár minut. A vyberou si pouze játra. Žraločí játra jsou totiž plná tuku a jsou pro kosatky extrémně hodnotným zdrojem energie. Po těch útocích zmizeli žraloci z celého pobřeží Kapska. Port a Starboard tak změnili tamní ekosystém na několik let. A jak říkají místní rybáři, kde jsou kosatky, tam nejsou žraloci. A tohle dokázali 2 kosatky. 2. Jenže to není všechno. Kosatky mají nové cíle. Tentokrát to nejsou žraloci. Sleduj můj profil, ať ti neuniknou zajímavá videa o moři, cestování, dobrodružství a záhadách. Tak se snad ještě uvidíme. Zatím pic.